Vítejte ve videonávodu k Moodlu nastavení zabezpečení. V této kapitole si projdeme nastavení zabezpečení, které můžeme měnit přímo v Moodlu. Zobrazíme si výchozí stránku naší testovací instalace. Vlevo si vybereme správa stránek a kategorii zabezpečení. A v této kategorii si vybereme pravidla provozu stránek. Zde jsou některá důležitá nastavení, která se týkají zabezpečení. Je zde nastavení vnutit přihlášení, které je ve výchozím nastavení vypnuté. To znamená, že kdokoliv může vstoupit na úvodní stránku Moodlu, může si zobrazit seznam kurzů nebo případně další obsah, který je nastaven na titulní stránce pro nepřihlášené uživatele. Pokud zde zaklikneme vnutit přihlášení, budou se muset všichni návštěvníci nejprve přihlásit, aby si mohli zobrazit jakoukoliv jinou než přihlašovací stránku Moodlu. Tímto vlastně efektivně zakážeme používání režimu Moodlu pro hosty. Pokud chceme mít Moodle přístupnější, například chceme potenciálním návštěvníkům zobrazit náhledy kurzů, tak můžeme nechat odškrtnuté. Dále zde jsou další nastavení týkající se soukromí uživatelů. Například je zde zabráněno nepřihlášeným uživatelům, aby si zobrazovali profily našich registrovaných uživatelů. Dále zde můžeme zabránit nepřihlášeným uživatelům, aby se jim zobrazovaly profilové fotografie, které se zobrazí jako ikonky u registrovaných uživatelských účtů. Můžeme zaškrtnout. Dále je tu volba povolit prohledávání Googlem. Pokud chceme propagovat náš server, můžeme zaškrtnout. Pro lepší ochranu soukromí je lepší nechat odškrtnuté. Poslední důležitou funkcí na této stránce je povolit funkci důvěryhodného obsahu. Moodle standardně kontroluje veškeré vložené texty, které například učitelé nebo studenti vkládají při vytváření kurzů nebo vyplňování například online textů. Pokud chceme poskytnout učitelům možnost vkládat některé speciální prvky HTML, například iframey, tak musíme tuto funkci zaškrtnout. Sníží se tím mírně zabezpečení našeho serveru, ale pokud to učitelé potřebují, tak s tím většinou mnoho nenaděláme. Pokud chceme uložit změny, musíme dát uložit změny. Další položku, kterou si můžeme zobrazit, je v rámci zabezpečení odkaz antivir. Moodle podporuje kontrolu všech nahrávaných souborů, které nahrávají uživatelem antivirem Klamav, což je bezplatný antivir. Je potřeba jej na server nejdříve nainstalovat, což může být snadnější na Linuxu. Každopádně antivir Klamav nevychází ve srovnávacích testech příliš dobře, má nižší schopnost detekce a déle trvá na novější hrozby. Takže můžeme celé toto nastavení nechat neaktivní a použít jiný antivirus, který funguje na úrovni celého serveru. Mnoho antivirových produktů existuje ve speciální edici pro servery, které má příslušně uspůsobené funkce. Takže tuto možnost doporučuji, to znamená možnost Klamav antiviru používat jenom jakoby záložní nebo pro případ
nouze nebo omezených prostředků. Další důležité nastavení v rámci zabezpečení je pod odkazem upozornění. Po zapnutí první volby se nám budou po přihlášení zobrazovat počty neúspěšných přihlášení. Dále si můžeme nastavit varovné e-maily pro případ, že dochází k velkým počtům pokusů o neúspěšná přihlášení. V tomto poli si vybereme, komu se tyto e-maily mají zasílat, to znamená konkrétní uživatele. Můžeme vybrat a v další kolonce si můžeme nastavit práh pro počet neúspěšných přihlášení, po kterém mají varovné e-maily být rozeslány. Výchozí hodnota 10 je poměrně malá, protože podle mých zkušeností jsou uživatelé, kteří jsou schopni 20krát po sobě zadat stejné špatné heslo, jako kdyby nějaký pokus měl vyjít. Takže pokud máte takové uživatele, doporučuji hodnotu nastavit alespoň na 30 a dáme uložit změny. Pro zasílání e-mailů je důležitá také správná konfigurace poštovního serveru, buď v konfiguraci PHP nebo v nastavení přímo v Moodlu. A samozřejmě funkční e-mailová adresa u správcovského účtu. Poslední odkaz v rámci zabezpečení je zabezpečení HTTP. Zde si můžeme zapnout protokol HTTPS, což je ochrana přenášených dat po síti pomocí protokolu SSL. Tato ochrana zajišťuje nejen důvěrnost přenášených dat po síti, ale také zaručuje identitu, to znamená, že komunikujeme s tím serverem, o kterém si myslíme, že komunikujeme. Tento protokol musíme mít ale nejdříve nakonfigurovaný na webovém serveru a je pro něj také důležité mít speciální serverový certifikát vydaný od důvěryhodné certifikační autority. Většinou to není zadarmo. Univerzity můžou získat zdarma certifikát přes CESNET. Pro další zájemce je k dispozici například od firmy Start SSL, která nabízí možnost vydat zdarma certifikát. Jediná podmínka je nutnost, myslím, v nějakých pravidelných intervalech, jestli po měsíci, odkliknout e-mailové potvrzení. Mimo kategorii zabezpečení můžeme najít ještě další zajímavé volby, které se týkají zabezpečení v jiných místech správcovského menu. První bych připomněl pod správou stránek odkaz registrace. Pokud se registrujete, tak automaticky začnete dostávat upozornění z centrály Moodlu na důležité bezpečnostní problémy, které můžete buď to odstranit pomocí tzv. Workarounds, případně vypnete nějakou funkci. Například vypnete nějakou funkci, nebo si můžete stáhnout záplaty ve formě aktualizací. V momentě, kdy se budete starat o svůj vlastní Moodle na svém vlastním veřejném serveru, určitě doporučuji registraci vašeho Moodlu právě z důvodu upozornění na nové důležité aktualizace. Ukázku, jak takový e-mail s upozorněním vypadá, mám v přepisu u tohoto videa. Další důležitá funkce týkající se zabezpečení
je ukrytá vlevo v sestavách, a to sice přehled zabezpečení. Zde nám Moodle kontroluje některá důležitá nastavení serveru, která mají vliv na zabezpečení celého serveru. Vidíme, že i ve výchozí instalaci bez velkých úprav se nám zobrazují 4 varování. Máme zde zobrazování chyb PHP, což je nastavení v konfiguraci PHP. Toto nastavení zobrazuje chyby interpretu PHP na stránkách. Většinou je z bezpečnostního hlediska doporučováno tyto chyby na stránkách vypnout, tak, aby neposkytovaly případným útočníkům nějaké citlivé informace, i když tato pravděpodobnost je velice malá. Pokud si zobrazování chyb na stránkách vypneme, budeme potřebovat zapnout jejich zobrazování do souboru. To se provádí v nastavení PHP, což už je záležitost pro pokročilejší správce. Dále zde máme zapisovatelný config PHP. Vzhledem k tomu, že v případě balíčku XAMPP Moodle běží pod stejným účtem jako účet přihlášeného uživatele, tak se s tímto nedá příliš mnoho dělat. Ve Windows můžeme třeba nastavit atribut konfiguračního souboru pouze pro čtení. Pokud budeme potřebovat toto nastavení vyřešit obecně, je potřeba, aby webový server běžel pod zvláštním uživatelským účtem. Opět budeme řešit v kurzu pro pokročilé. Dále je zde upozornění na cross-site scripting, což umožňuje některým uživatelům manipulovat s adresami a se skripty Moodle přes speciální adresy tak, aby dosáhli například zvýšení práv nebo aby si zobrazili nějaké citlivé informace. Dále zde máme počet důvěryhodných uživatelů, který většinou bude podobný počtu učitelů, které máme v dané instalaci. Proto je důležité, aby učitelé měli své účty chráněné dostatečně dobrými hesly. A dále zde máme upozornění na zálohování dat uživatelů. Toto upozorňuje na účty, které mají práva na zálohování kurzů, které můžou obsahovat osobní data uživatelů. Všechny tyto nastavení jsou dané pro naši konkrétní situaci, kdy jsme si Moodle instalovali pomocí balíčku XAMPP na systém s Windows 7. Pokud budete mít Moodle na jiném serveru, doporučuji tyto nastavení projít na vašem serveru, určitě se budou lišit. Poslední funkce, kterou můžeme při kontrole zabezpečení použít, je kontrola na úrovni kurzů. Zobrazíme si konkrétní kurz. V nastavení týkající se správy kurzu vybereme uživatele, oprávnění a zde je položka kontrola oprávnění. Vybereme uživatele, který nás zajímá, a zobrazíme si kontrolu oprávnění tohoto uživatele. Zde můžeme vidět, v jakých kategoriích má uživatel přiřazena konkrétní práva, která se sčítají pro výpočet práv v daném kurzu. A pod tím jsou konkrétní práva opět rozepsaná na úrovni základních elementárních práv, která používá Moodle. Tímto už se dostávám k závěru kapitoly k zabezpečení. Pamatujte si, že zabezpečení je poměrně složitá komplexní věc. Je
vhodné rozumět všem nastavením a technologiím nebo se obrátit na někoho zkušenějšího. Děkuji vám za pozornost.